Dobré ráno. Myslel jsem, že už na pozemek nepojedu, ale vykoukal tamhle sousedův pes u mě. Ten schválně kdy přiběhne pozdravit. Ale říkal jsem, že bych druhý česnek zasadil ještě se před zimou, ale vím, že to už sem nedojedu. Takže druhý česnek zasadím teďka. Zase... Co je teďka? 5. listopadu, myslím dneska? 6. 5. Sobota prostě, no. Začátek listopadu a sobota. Tak jsem přišel zasadit česnek, udělat třeba nějaké 2-3 zásuvky vevnitř, ještě možná přetáhat tady za mnou nějaký to dřevo dovnitř, aby tady neschnilo, protože tady přece bude vlhko proti boudě. A ještě tady v garáži chci ještě přidělat ten poslední. Tam ten už jsem přidělal. Tenhle se neposlím, že jsem jenom neměl flexu. A tady když to dám, tak se to nevědu, takže musím špičku uříznout, abych tam dostal a mohl přidělat, takže aspoň na pár místech, že by to drželo. A to si myslím, že dneska poslední návštěva, co tady budu. Pak už tady může dělat, co chce. Ale dobré, tady je kolik tady ještě trávy a na zahradě už nemáme nic, tam to napadlo, zapadlo listy, musel se to ohrabat, aby se tam mohli najít něco ku zlata. A ne tam vůbec nic ani. A tady to je furt plný trávy. A tamhle jsou sousedovic pes. Naštěstí mi říkali, že nic nedělá, vždycky přiběhne. Já se teda vždycky psu bál, ale už mi to jedno. Tenhle se vždycky přijde, očuchá a dobrý. A hele, chybička se vloudila. Zkusíme za šikma. Tak pojď na to. Bude ještě jeden do tyhle menší díry, nebo ne? Tak. Hopalo. Teď tady někde je tenhle ten. Jo, ale jsem úplně mimo. To je blbý, to já se nesrovnám tu díru s dírou. Že bych to ještě prošroboval i tak. A nějaký klíč. Aspoň trošku přidělám. Už jsem dali obě dvě zásuvky. Ta druhá šla líp. Ale stejně je to takový nějaký celý křivý. Takže až se mi někdy s tím bude chtít hrát, ale tady to bude schovaný, takže vlastně mi to jedno. Hlavně je, že držej. Vytáhnu z toho kabel, aniž by se to nějak urvalo ze zdi, takže dobrý. Takže tohle to nechám a rozkusit tady někde zase další ve zdi. Tahle zásuvka je zase úplně jiná, protože ta je jednoduchá. Je. Nejdřív je krabička, pak je tenhle ten kovový rámeček, pak do toho přijde tohleto,
A přesto dáveček. Ale zjistil jsem doma, když jsem s tím hrál, když do toho kovojího zacvaknu tohleto, tak už to skoro nejde ven. Tady jsou takový stupidní pacičky, který se musí mačkat zevnitř, takže jako když to na to našrobu, jak to dostanu ven, nevím. A tohle to má taky jenom pacičky, který se na to takhle zacvaknou a drží to všechno. Pak sundat to, to nevím, jak se to dělá, protože podle mě se to rozláme, když to budu chtít někdy v životě sundat. Takže tohle skrz. To je to mělo takhle strohrán, že tady volopalo kabel, jo. Jistota, jistota, takže to radši. Jestli mi teda ta izolačka povede po... podělat. Ty jo, to je tupý. Tak, to je jedna věc. To pak přijde nějak dovnitř. Takže hnědej, to dělá být fáze, ten je vlevo. Radši to zkontroluji ještě. Vím, že to otevřené na internetu. Jo. Hnědej vlevo. Nějak to trošku srovnat asi. Tohleto, na to, tohleto, a tady to má napsaný LN, L je hnědá, N je modrá, takže hnědej, no, modrej, ještě se to tady přehodím, ať to trošku takhle, modrej, pravo, tak, a zem na střed. Už to nejde. Co je všechno tak očkat? To je všechno asi. A to je teda všechno na jedné straně. Všechny mám teda na levé straně. Když tohle se takhle zacvaknu, tak už s tím nehnu. Tak. Teďka tohle to. Dát nějak sem do toho. Co tam něco vidíte, protože já vůbec asi nevím, co dělám. Ještě potřebuji šroubovat nějaký. Ještě šroubovat všechno sem. Když jsem měl tohle. Můžu si zase povolit o kus. Já nemám vodováhu, abych se srovnal. Jeden, druhý.
Já, teď mi došlo, to nedostanu, že teďka se dostanu k těm šroubku jako u tamtoho. Tak nic. Chybička se vloudila. Že v tom případě já potřebuji nejdřív. Musím si dělat tu krabičku sem. Takhle. Srovnám to s palubkou, no, tak snad to bude OK. Tak, jedna. Tak, druhá. Teď tam potřebuji nějak zase nacpat dovnitř. Aby se to nešlo. Trošku by to chtělo pohnout tady nahoru. Teď bych říct, že to je docela rovný. Táhnu. Táhnu. A tohle to stane jenom. A je zásuvka. Mám vyvrtané díry a tady má přijít takhle trojzásuvka. Tady ty to potřebuji tady proříznout, abych ji tam dostal. Jediný, co si přivez, je mafl. Tak doufám, že to maflem půjde. Ještě si říkám, tady nic řezat nebudu, to nepotřebuju. Ještě, že ho tady mám v krabičce daný furt. Tak, teď ještě spodek. Dám ho takhle nebo ne? Ne, vadíme tady kabel. Tak, teď zkusím, jestli tam půjde, nebo musím udělat větší. No, je to víc než natěsno, tak tam radši spát nebudu. Už jsem pochopil, proč tady jsou dvě dírky, že když se člověk tam potřebuje propojit, tak dá kabel z jedné zásuvky do druhé a propojí je všechny. No jo, člověk se furt něco učí. Tak já tady propoju. Doufám, že něco uvidíte. Takhle to jde. Ze zdi, denní zásuvky, z druhé zásuvky, z první zásuvky do druhé zásuvky. A tady zase dírka a z té to navedu zase z jedné do druhé. Takže pak tady budu mít takhle tři zásuvky. To je docela jednoduchý. Mám to všechno propojený. Teď to zkusím nacpat. Do toho. Ještě tady jsem přišrboval, pak tohle do toho a pak už jsem rámeček a mám zásuvku. Nebylo to úplně tak easy, ale povedlo se a zjistil jsem, že tyhle ty rámečky do sebe zacvakávají, ale nevím, jestli to má zacvakávat předtím než po, nebo potom, já jsem to dělal potom. Drží to. A přesto by mělo jít. Takhle nějak rámeček. Ale ještě si zkoukou, jestli trošku rovně
Protože ten, když ten nacvaknu, tak s tím nehnu. Tak doufám, že to nebudu se předělávat. A takhle je docela dobrý. První trojzásuvka. Takže svítí slunko. I je takhle, když tady stojím sice v zimní bundě v mikině, tak když tam někdo svítí slunko, tak je docela teplo. Mám zásuvku. Tady bude vypínače, to asi vidíte. A tady to je zásuvka 12 V, tam bylo USBčka. Tak zkusím to natočit celý, co tady vlastně dělám. Třeba tyhle si oholit. Tady odsaď vlastně jde do zásuvky do tamtý, co je pod oknem. Tamhle u sedačky, co bude, a to jde tam. Takže to je jakoby jeden kabel, který je po celém. Jelikož zásuvky jsou na 16 A, já mám nic na 2 kW, což je nějakých, já nevím, 8 A. Tak se nebojím, že bych tady dal nějak moc. I kdyby zapojil zásuvky, tak dřív vyhodím jistič tam. A tam teďka 6 A. To je tohle. Jo. Tohle. Teď potřebuji tady kus nějakého kabelu. Abych si tady ještě to jakože taky to, no. Chci to rozdělat, abych si vzal tady tři kabílky a mohl propojit ty zásuvky do sebe. Předtím jsem si udělal moc krátký, tak teďka zase udělám určitě moc zbytečně dlouhý. Kolik? Tak. Teďka ty správný tři. Doufám, že jsou správně dlouhý, jinak jsem, víte kde. Tyhle kleště jsou fakt dobrý. Tohle dělat nějaký nožíkem nebo kleštěm, jak jsem to dělal dřív. Jedna zásuvka. Dva zásuvka. Tak se naše z dobu mám přidělený tohleto, ty rámečky na tom. Teď nevím, jestli jste vidět, že jste tohle propojí. Čekám, jak jsem mohl vyklapnout displej, abych viděl, co vlastně tady. Takhle. Jestli vidíte, že tady je spojený. Trošku. Teď je tady nějak. Čekám, tohle jsem chtěl dát sem. Tohle jsem dát sem. Tohle na to nějak schovám. Tak, bez rámečku se to dělá líp, protože nevadí, bude se mi tam furt nasekávat drátky. Tak, to je takhle, to by bylo takhle. Teďka, vezmu jeden, modrý, doprava, střed je zeleno-žlutý, tak, jedej, levo. Snad Google nekecá. Potřebuji druhou zásuvku. Já teď mě došla, tam musím protáhnout pod tím. Ha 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 ha. Takhle jedna to je jedno, ale když to tam potřebuji takhle protáhnout, tak to se bude dát na prd. Takže stejně musím sundat.
Ale samozřejmě jsem si napsal šrubovák, který nevím kde. A mě bolí nohy. Takže stejně musím se dát tohleto. Myslel jsem si, že si ušetřím práci, když to tam bylo, a ne. Tak to nacvaknu do nula, tohle by mělo fungovat. Tohle. A tohle. Tak. Teďka teda. Tady je zezadu zase. Modrej. Zelená žlutej. Vždycky rád si zkouším, jestli tam fakt držej, protože občas mi přijde, že tam moc nedržej, tak jak bych chtěl. Tak a teďka tohleto potřebuji zapojit zase sem, což znamená. Jeden, druhý, třetí, a tady zase jeden, a co mrchu, druhý, třetí. Teď by měly být propojený zásuvky tam do tý. Jestli to vidíte? Hodně, hodně drátu, aspoň na můj vkus moc drátu. Já je tam vlastně musím nejdřívat tohle sto. Pak to teprve můžu přišroubovat, protože jinak to nejde. Já tak už jsem línej. Tak se vezmu vrtačku. Tak, to vypadá, že dobrý. Teďka tam zase nějak nadspat, všechny ty kabely, to je největší voprus. To tam nějak celý narvat, aby se tam vešlo. To mě zajímalo, jak tam elektrikáři dělají, že se jim tam povede dostat. Zatím je dost místa, abych tam jakože silou dostal. No, ne. A tak si ještě tohle sral, takhle. Tohle sral. Takhle nějak dolů. Třeba to půjde. Jedna půlka. Nohy minus. Bolej, bolej. Stop klečení.
Zase vypadlo. Tak, teďka bych to potřeboval dostat. Aha, jsem něco tam úplně. Počkej, tak tohle si tady odložíme. Chci zacvaknout ty rámečky do sebe. Takhle. A teď to tady přišroubovat nějak. Hodila by se magnetická špička u toho šroubováku. Jak tady vypadává furt. Počkej, tenhle se tam povolíme. Jo, protože já s tím asi musím popojit víc tam. Tak, jde to ještě asi ne. Rozměrovat šroubek. Tak jak tam ty šly hezky, tak tenhle jsem teda jde úplně na mizerně. Myslím, že ty spodní ani nedržej. Jestli přes to bude spodně na rámeček. No, obráceně. Neřekl bych, že to je úplně šiklo. Ukaž to. Jo. Nevím, jak to... Tohle se to jich potřeba dát nahoru, ale to asi nejde. Já nevím, jak se to dělá. Asi tam mám moc drátku, bych tak řekl. Asi čtyřikrát jsem to zkusil rozdělat a zadělat. Furt to je takový nějaký... Hlavně jak to je ty šroubky v plastu, to prostě někdo vymyslel. Takže když to tam třikrát vyšroubu na šroubu, tak už jsem držte, jak jeden jsem přehodil sem. Ještě je to potřeba posunout celý tam, ale to nejde. Takže vezmu rámeček. I když to je trošku křivě. Rámeček to podrží. Tady by se měl taky něco zaseknout. No, nikomu to neříkejte, prostě tady je zásuvka. Tak jsem přidělal aspoň 10 zásuvek. Tohle vypadá asi nejlíp, byla nejjednodušší. U postele. Tady dole. A za USBčkama jedna. A ještě mi chybí teda tamhle, k sedačce. A co bude televize, tak tam jako zásuvky. To jsou myslím ty na 220 ty hlavní, ty by měly být takhle. A pak 12 V udělat, ale tam jsem zjistil, že musím vymyslet, jak udělat hranatou díru, tak aby to trošku vypadalo, abych do toho mohl sadit a přišroubovat tohleto, to USBčka. Já to ještě nevím. A úplně nevím, tady to bude asi pod tím a nějak to musím myslet, jak to bude celý naskladaný. Ale myslím, že letos jsem to i naposled, tak tady nechám bordel tak, jak tady je. Snad se sem nikdo nedostane. Ne, nebo nepřijede podívat dovnitř. Nějaký Polák nebo někdo. A jediný, co jsem ještě dělal, tak... Tamhle jsem dodělal česnek. Myslím, že tak
200 stročků jsem zasázel, kolem 200. Tady to je jeden, druhý, to jsou ty skupovaný přímo sadbový. Pak domácí, co mám z loňska, co jsem tady vypěstoval, tady v tom vlastně. Tak z toho, co jsem vypěstoval, tak jsou tam. Ty byly jakože fakt velký, pěkný, to nebylo jak ty kupovaný mrchy. A vzadu prostě něco, co jsem koupil v Albertu, tak ty nejlevější, co tam měli, tak jsem koupil, zasadil a nazdar. Tady jsem koukal ještě, jak jsem tady nechal tu brokolici. Tak něco jí zvládl pěkně sežrat, ale nevím, jestli to vidět. Leze ta malá brokolička. Jo, a tam jsem si udělal hromadu ještě kompost, jsem si přivez, tak jsem to hodil pod pachtu, aby v tom nezačal růst nějaký bordel. Ale už nemám sílu tady přes to a zase seno nebo slámu nebo něco, tak to nechám na příští rok. A tohle se taky rozdělám příští rok. Takhle už na to letos kašlu. Dal jsem tady sousedům číslo, že kdyby náhodou něco, ať mi můžou napsat nebo zavolat, že se něco tady děje. Zamknu to, odcházím, konec, letos. Už jenom v Jablonci, stejně za chvíli bude sněžit a to už ven nechodím. Když je sníh, tak já nic nedělám. To je prostě, zima je pro mě smrt. Nemám rád zim vůbec. Takže já se budu připravovat na jaro, co si kde vysadit, nějaký plánky. Jak budou vypadat jednotlivý záhonky, plus taky něco načtu o zvířatech, co chci. A budu asi nakupovat věci, ať příští rok můžu rovnou začít. A nevím, jestli tady tu boudu celou, jak tam dodělat. Takže asi tímhle s tím se s váma rozloučím. Mějte se hezky, poslední slunce asi. A já jedu. Tak se mějte, čau.